Dámy a pánové, my máme na svém kanále takovou možnost, že se nám můžou lidi sami přihlásit, jako nabídnout se do tohoto pořadu, což taky dělají a my to s povděkem kvitujeme. A nedávno se tam objevila taková nabídka, tak se na ní schválně můžete podívat. Já to chci taky pochodit. Počkej. Dobrý den, pane Krauzi. Já se jmenuji Zdeněk Macura a možná jste slyšel moje jméno někde třeba z internetu nebo z nějakých bulvárních novin. A já jsem se poslední dobou zabýval problematikou týrání žen. To nám stačí. A napadlo mě, protože byste takový... To stačí. Že... ...otevřený člověk. To souvisí s tím sama doma trošku. Tak. To nám stačí. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Zdeněk Macura. Já vám děkuju, že jste nám poslal svoji nabídku, jak vidíte, tak my jsme ji s povděkem akceptovali a vy tam říkáte, že se věnujete problematice týrání žen, ale já teda jsem vaše jméno z internetu, jak jste tam zmínil, skutečně znám. Já znám dvě jména, tři teda. Takový trio, Macura, Richtář, Bartošová. A vždycky je to pro mě úplně nepochopitelné. Já se v tom vůbec nevyznám. Já totiž do dneška nevím, kdo tam je ten dobrý a kdo je ten špatný. A vždycky jeden říká, ne, tak to on je grázl, a ten druhý říká, ještě jsem jí naštěstí zachránil před tím druhým. Tak jsem rád, že jste přišel, protože konečně se dozvím, jak to je, ne? Tak třeba jo. Jo? No. No já předpokládám, že vy se budete považovat za toho hodnýho. Víte co? To jsou lidi, že jo? Jste bystrej. Jako všímavý. Já to asi ani nebudu nějak hodnotit, kdo je hodnej nebo takhle. Ne, tak, ale... Protože to je jako jedna věc je bulvární kauza, že jo? Protože ten ekologický bulvár to strašně všechno zjednodušuje, že jo? A vlastně i ti lidi, kteří jsou toho účastní, musí ty vypovědi taky zjednodušovat. Jo. Takže tím pádem celý to jako může působit podivně. Nicméně zákulisí tohohle, těchto věcí víceméně je to, aspoň já to tak vidím a nejsem sám, je domácí násilí. Víte, co mě to zajímá na ty Ivetě Bartošové, to je taky násilí. Jo, takhle, no tak samozřejmě, podívejte se. Já jsem k tomu přišel tak, že v podstatě já jsem nějakou třeba jakýsi mailovou komunikaci s dotyčnou ženou, že jo, dřív. Myslíte si Iveto? No. A teďkom... Můžete říkat s dotyčnou ženou, ale... No ne, jako, protože já opravdu... to není jako můj záměr tady prezentovat, jakoby... Já jako nechci, abyste prezentoval sebe a možná ještě pana Richtář by mě zajímal. Dobře, no. No tak já... právě k tomu se chci dostat, jo? Jo. A já vlastně... jsem to vzal švihem nějak. Normálně jsem měl normální e-mailovou komunikaci, oboustrannou, že jo, kdy vlastně ona reagovala kladně a tak dále, prostě to bylo jako oboustranný. A najednou kdyby prostě... nereagovala, tak by maily neposílala, no. No a teďkom najednou se mi ozve nějaký jiný pán, jo? Nebo teďkom říká, jak se jmenuje. Dejme tomu, že to je Richtář, no. Ne, se mi ozve. Tady je to dneska jako, celý večer alegorie. Ať jako nepíšu. A já jsem říkal, tyjo, a co mu je do toho, rozumíte, proč mi to jako říká? On říkal, ať si nepíšete. No, ať jako nepíšu, protože proč mi to říká, když ona jako hodně kladně reaguje. No. To je podivný, že jo. A tak jsem jako nad tím začal jakoby schválně. Já jsem takovej, jo, nepíšu, tak jako to jako jsem ho poslechnu a půjdu pryč, no tak to no, ne, že jo. Takže já jsem jakoby začal to trošku, šťoura, jakoby, co to jako, co zatím je, proč mi to vůbec říká, to je takový podivný. No. No a najednou tak jsem jakoby respektoval to. No a co se stalo, pak už právě začaly se objevovat ty různý znaky a to jsem jako vůbec v životě jako nepoznal, jo, co to je za systém. No. A jako ten člověk mi třeba najednou 20krát volal, jo, furt vyzváněl, jo, 20krát. Nebo prostě začal mi no, on mám jenom zazvonil a nic, jo? No ne, já jsem to nezvedal. Jo takhle, no tak on volal, protože se nemohl dovolat, ale... No takhle, jasně, ale já nepotřebuji... No
To já už jsem teda zažil. Já nejsem povinen, jako, já se ne, nemusím, já vím, ale já nemusím s tím komunikovat, že? Ne, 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 ale já vám rozuměl, jako, že vám furt volal a vy jste to furt bral a on furt volal, ale tak, když jsem nemohl dovolat, chápu, že vám furt volal. No, jako, no, vzal jste to teda potom? Ne, volal, že jo, a pak už jako, jsem mu říkal, hele, jako, no, hele, mám vzal klid. Jste to a řekl jste mu, hele, ne. Ne, jak jsem mu napsal, jako, ne, že prostě až, někomu nemám čas, jo, třeba za dva poslal dny. Poslal jste mu ještě no, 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 a no. Vlastně, a potom a on volal, začal, jakoby, výhrušky. Jo, pak to je jako další fáze. Ale jako jakoby, je psal nebo volal? No, psal. Psal. No tak on nemohl jako, volat. Že mě nepozná nějaký příslušník mé rodiny a jo, takový jo, věci. A já jsem si říkal, tyjo, co to je, proč mi to píše, jako takový úplně divný jako člověk. Jo. Tak jako, pak jsem vlastně zjistil, že to je jakoby strategie těch agresorů jedna, jestli to taky no, je. Tak tohle Richtář, to není jako strategie třeba obecná. Ne, to skutečně je to obecně, platí, totiž jo. Takhle. To, co jsem vypozoroval u tady tyhle osoby, jo, tak jsi právě... Richtáře. Já nebudu nikoho jmenovat. Ne, ale jo. Já jenom vám ťuknu a už tak. Jo, tak vlastně jsem potom úplně stejný rysy jsem právě vypozoroval i právě, když jsem třeba mluvil s jinýma jako ženskýma a oni mi vyprávěli ty svoje příběhy. Takže tak to bylo stejný. Tam to mi dělal, tam to, tam to, tam. A co říkal, jo, aha, tyjo, to je úplně to stane, to snad není možný. Pardon, a vy jste nějak ženatý? Nebo máte nějakou partnerku? Já jsem byl ženatý, měl jsem nějakou partnerku. Jo, ale je to pryč. Teďkom, ne, že bych jako nemohl mít, že... Ne, jestli by vás zajímala jako žena. Jako kdo? No Iveta. A tak jako, víte co, to by musela splnit tři podmínky a... Prosím vás, tak pohádce s váma. Ne, ale fakt trošku... Ona a co teda, co jsou ty tři podmínky? První je, že by... Musela by umět vytrhat plevel k mý kolem baráku. No. Vytrhat plevel kolem vašeho baráku. No, to je jako strašně důležitá podmínka. No, druhá. Pak by jako musela... Počkejte, je to zábavný pořad, ne? No, uvidíme, hele. Co jsem to ještě měl? Jo, na stole mám nepořádek papíry, jo? No. Jako faktury nezaplacený a tohle. Hodně nezaplacený. No. Takže tak uklidit, prostě... proplatit, vytrhat plevel. Takhle, jo? Tohle by musela ještě zvládnout, jo? A třetí by, co ještě by musela? Uklidit mě auto, jo? Protože tu mám často v tom docela pořádek. No, takže to jsou takové tři podmínky, aby mohla být no, vaši No, to jako dál už je, dál by se nedostala. To by muselo být splněný, jinak ne. Jako. No. A ten plevel, to je něco speciálního? Ne, tam stačí rukavice a normálně to začít trhat takhle. Jo, ale máte představu, že by to jednou měla dělat? Ne, jako spíš jde o to, že jakoby určitý... Normální věci by musel ten člověk se trošku naučit. Ne? Ale jinak jsem si všiml, s tím panem Richtářem máte takový šťouchačky, jste měli už je fyzický jako. No takový... tak jo, on je takový svérázný trošku, ale... No, ale vy už se znáte dobře dneska za ty roky, ne? Tak podívejte se, já vám to řeknu tak. Dobře. Třeba tenhle ten výlet, jo? No, myslíte tu Itálii, poslední. No, tak... Ještě jsme se z toho nespamatovali, tak... Já jsem byl ten, co se tam nejvíc bránil vůbec ani jet a fakt jsem si to všechno ověřoval, protože já bych tam vůbec nikde, jako nikde za ní nejezdil, že jo. No ne, ale... vy jste tam jel s ní, ne? Ale ne, jako pro ní, že jo, tam... Ale jel jste tam s ní, ne? Kde? Ne, tak myslím, jako do pro Itálie. Ní, jako gejmů domů, rozumíte? Ale no ale do Itálie jste jel s ní, ne? No to jsem jel s ní, ano. No, no. Čili vy jste jel s ní, no. Chudák Richtář to nevěděl. No ten a jako, ten to věděl, ten to sam, takhle, oni všichni viděli, že ona klasicky utekla, že jo, prostě ty ženy takhle utíkají, jo, oni se pak vrací, takhle, nevím. Ona takhle. Utekla s váma teda do Itálie. Podívejte se, tam bylo víc věcí, jo. Ona vlastně, asi ten nejdůležitější moment, že řešila... Ne, ale ona s váma utekla, ne? Prosím? Cože? Co jste říkal? Nebo že měla hlad, nebo co? Co jste chtěl říct? No, vy jste jel s ní do té Itálie. No, ano. No, no dobře, ale teda Richtář tam takhle přijel. No. A vlastně, když to zkrátím, vysvobodil jí. No, vysvobodil, jak vysvobodil? No, pro vás, chytil, ne, pro vás zase jako zaklel teda, nebo co. A odvez jí zase zpátky. No, jako... No. A vy jste přesvědčený, že ona je s ním proti. Svý vůli, kdyby jste ji rád osvobodil, ale ona nechce. Ale to tak jako úplně jakoby není, jako ona tam jde o to, že... podívejte se, jo, že... Jsem malinko vykoukanej dneska. Tam
jde o to, já to zkusím trošku vysvětlit ještě z jiných pohledů, jo? Já myslím, že přijde pan Macer, řekne, to je takhle, Iveta Richtář, já, protože tohle a tak. Tak jako můžu si to nějak takhle, ano, já říkám, to je oběť doba, co násilí, to je agresor, a vy jste zachránce. Tak jako zachránce, já ne, jsem, no, tak dobře, je pravda, že když si podíváte, Zdenda, nebo tady, co, mám, no. tady mám, Zdeněk Macura! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Archa, nebo u televizních obrazovek, a nebo na YouTube. Na YouTube máme speciální politické hosty a těším se zase příště, na shledanou.